startující za TH Equiklub. Druhá startující bude Heldová a poté Šmatláková. Takže prosíme o zprávu, zda můžeme zahájit soutěž. Ještě bych vám ráda představila rozhodčí, které dneska budou posuzovat drezurní soutěže. Je to mistryně sportu Vlasta Kadlecová a Lucie Marešová. Prosím o znamení. Zda můžeme startovat? Tak děkujeme za krásné předvedení úlohy a úlohu nám dokončila první jezdkyně, kterou byla Tereska Totová s koněm Dolom Hajný. Jako další se připraví Magda Heldová na koni Moorland Nina, reprezentující Equine Hofmeister. Tato soutěž je zároveň prvním kolem oblastního mistrovství Prahy dětí ve věkové kategorii 8 až 12 let na pony. Jezdkyně si může objet obdélník a až dostanu znamení od zvěře z budky rozhodčích, tak ji budu pouštět do obdélníku. To víš, že jo? Za to, či máš vyjedeš a ještě to vypínám, jo?